Čau lidi, já jsem Nijak a vítám vás u mého dalšího videa a tohle video bude třetí díl ze série vystřížených scének. Předem bych vás chtěl upozornit, že to spíš vypadá jako nějaká MLG parodie, už to mám sestříhaný a je to fakt strašně divný. Já už to nebudu prodlužovat a můžeme se pustit na video. Čau lidi, já jsem Nijak a vítám vás u mého dalšího videa a tohle video bude vlog se Santiu. Ne, kámo, ty nejseš Rambo. Ty jsi schizofrenik. A pak dám jako efekt, ou, chápeš, ne? Co je? Nic. Co mě natáčíš? Ne, nebejva, ne, nebejva, ne, nebejva, ne, nebejva. Co tak? Dělej. Ty těpí. No, už natáčíš? Jo. To pak vystříhneš, jo? Tak určitě. Asi tak, teda kromě afrických dětí. Co to bylo? Samozřejmě to byl joke, jo. Jo, ještě jedno. Oh, já jsem to dal! Řekni tam nějaký vtip třeba, víš, jaký je rozdíl mezi bezdomovcem a hipstrem? iPhone. Tohle by bylo celý video, jestli vám líbilo, můžete dát like, odběr nebo video sdílet. Dále mě můžete sledovat na Twitteru, který máte dole v popisku videa. Já se s vámi loučím a čau!